Navštěvujeme spolu běžně nepřístupná zákoutí pražské podzemní dráhy. Z dřívějších reportáží už máte představu, kde všude je možné se v pražském metru v případě nebezpečí schovat. Ale existují i jiné možnosti, mezi nimi Strahovský tunel. A vede k němu i tajné propojení s podzemní dráhou. Pojďme se do něj podívat. Bude to poprvé. Žádná kamera tu podle zdejších pracovníků ještě nikdy nebyla. Je půl hodiny po půlnoci, cestující už dávno odešli, a přesto ve stanici metra Anděl jede eskalátor. Jede směrem dolů, protože se tu sešla netradiční skupina návštěvníků podzemí. Poprvé v historii dnes bude možné podívat se do místa, o kterém se dosud jen povídalo. Abychom se mohli podívat, musíme nejprve počkat, až projede servisní vlak a my se mohli nerušeně projít stovky metrů tunelem. Pokud si vezmeme jiná nepřístupná pražská podzemí, jako je například tajný kryt na Klárově, bunkr pod Pražským hradem nebo velitelské centrum pod Prokopským údolím, tak o nich se nejen mezi Pražáky nashromáždila celá řada legend a přehnaných tvrzení. O propojení metra se Strahovským tunelem se nepovídá skoro nic. On o té propojce vlastně nikdo skoro nic neví, a protože si ji nedokáže představit, tak si ani neumí nic přemyslet. To je aspoň moje vysvětlení, proč neposloucháme legendy aspoň o chodbě, kterou by proti sobě projeli dva formanské vozy a podobná obvyklá podzemní latina, jak ji známe z míst po celé republice. Mezitím se ale ukazuje, že onen nerušený průchod tunelem nebude tak úplně nerušený a aspoň vám mohu ukázat, co dělat, když se procházíte v tunelu pražského metra a blíží se servisní vlak. Platí jednoduchá zásada – vyskočit na nouzový chodníček u jedné ze stěn tunelů a počkat. On ten servisní vlak nejezdí zase tak rychle, aby nespomalil či nezastavil, a vy jste se v pohodě nevyhnuli. Samozřejmě nemám přehnané iluze o tom, kolik z vás tuto radu prakticky využije, ale tento zážitek jsme jako skupina zažili, a tak jsem ho tu zachytil rovněž. Ona procházka pár set metrů tunelem od stanice Anděl směrem ke Karlovu náměstí je jediná cesta, kudy se z komplexu pražského metra do komplexu Strahovského tunelu dostat. Ještě než vstoupíme do propojky samotné, procházíme větracím systémem. Ano, to jsou ty obří stroje, které nás všechny pobavily v minulé reportáži ze stanice Florence. Kdo neviděl, doporučuji. Teď se nacházíme ve větrací šachtě 6014 Anděl, nebo 14. říjen, kde vlastně probíhá větrání vzduchu do metra i z metra probíhá. Zároveň vlastně se nacházíme i na místě propojení se Strahovským tunelem, kde vede propojovací šachta na Strahovský tunel, kde vedou vysokonapěťové kabely, kterými bychom mohli zásobovat Strahovský tunel energií. Jsme tedy přímo pod větrací šachtou na pražském Smíchově. Je docela překvapivé, jak málo podrobností k propojovací chodbě mezi Strahovem a metrem se dá dohledat. Proč vzniklo přímé propojení dvou funkčně nezávislých staveb, je ale poměrně jednoduché. Prvotní plány byly takový, že na Strahovském tunelu měli mít svý záložní diesel agregáty pro případ nouze, války, živelní katastrof. Ale protože nebyl dostatek finančních prostředků na to, aby tam vybudovali tuto centrálu, tak byla levnější varianta postavit tuhle štolu, natáhnout 22 kV kabely a postavit tam rozvodnu, takže přičemž my bychom napájeli Strahovský tunel. Samotné propojení dvou obřích staveb vypadá na svém počátku docela nenápadně. Tam půjdem? Tam půjdem. Pokud byste se ptali, kde leží administrativní hranice pražského metra a Strahovského tunelu, tak za touto mříží. Ale ono to není tak úplně jednoduché. Zatímco propojka metra a Strahovského tunelu je ve vlastnictví provozovatele tunelu, tedy technické správy komunikací, starají se o ni pracovníci metra.
A to jsme na počátku spojovacího tunelu. A teď nastane posvícení. A počátkem onoho starání se je čerpací stanice provodu, která se sem po téměř kilometrové délce tunelu nutně nějaká dostane. Abychom si v tom fungování pražského podzemí udělali jasněji, pojďme se zorientovat v čase. Stavba prvního úseku trasy B pražského metra začala v roce 1979 a stavba prvního tubusu strahovského tunelu v roce 1980, tedy prakticky souběžně. Jenže zatímco u metra se tlačilo na dokončení a první úsek se cestujícím otevřel v listopadu 1985, stavba strahovského tunelu se víc než vlekla. Od prvního kopnutí do země do zprovoznění pro řidiče uplynulo 17 let a změnil se mezitím režim a rozpočet. Stavba samotná prošla proto hned několika změnami a úspornými opatřeními a propojení s metrem je právě jedno z těch úsporných opatření. Ochranný systém strahovského tunelu má svoje vedení, svoje řízení a dopravní podnik, jakožto metro, má zase svoje řízení. Takže tyto dva systémy jsou od sebe oddělený a my sice mezi sebou můžeme komunikovat, my dokonce i vidíme, máme technologii na to, že v jakém stavu je ochranný systém strahovského tunelu, to můžeme vidět, ale oni sami o sobě mají svoje lidi, kteří by to obsluhovali, ten ochranný systém. Ještě než někteří z nás vyběhnou a další vyfuní závěrečný úsek propojení metra se strahovským tunelem, pojďme si objasnit i zbytek dosud jen málo kdy vyřčené historie prvního obřího tunelu pod Prahou. Po sametové revoluci se stavba komplexu zadrhla a hledalo se, jak tunel dokončit i s omezenými finančními prostředky. Z původně velkorysého projektu tak byla vyškrtnuta podstatná část, vlastně celá 1/3. Pardon, jestli se někteří z nás radovali, že z dlouhého a lehce závraťového úseku jsme venku a už na konci, tak naši průvodci tuto radost hbitě kazí. Ale zpět ke strahovskému tunelu. Mezi Smíchovem a Střešovicemi měli totiž vést tunely 3 namísto dnešních 2. To je mimochodem důvod, proč na Smíchově po vjezdu do tunelu musíte zatáčet víc než podle původního projektu. Prostřední tubus, sloužící nyní pro směr do Střešovic, měl být původně podle potřeby obousměrný. I severní portál je takový, řekněme, nesouměrný. Teď jsme došli propojovací štelou teda do strahovského tunelu. Tunel je tyma mříčema a dveřma vlastně vlezeme do vozovky, kde normálně jezdí auta. Do vozovky. Z propojovací chodby vstupujeme do tunelu nenápadnými dveřmi nedaleko začátku prostředního, nyní tedy východního tubusu. Podívat jsme se sem mohli jen díky souběhu dvou odstávek. Jednak noční odstávky v metru, ale zároveň i odstávky ve strahovském tunelu. Otevřít dveře do tunelu a vstoupit do provozu, byť nočního, by zkrátka nebylo možné. A tak se tady rychle rozhlédneme a půjdeme zase zpátky. I cestou zpátky je možné spatřit několik věcí, kterých si člověk cestou nahoru nevšimnul. Mezi nimi je to nádherný výhled pod vlastní nohy na nižší patra drátěného schodiště. Jeden z nás, a byl to konkrétně mluvčí dopravního podniku Daniel Šabík, si dal tu práci a spočítal, že těch schodů od konce spojovacího tunelu je tu ve dvou schodištích celkem 235. A to jsme prosím téměř na 4/5 petřínské rozhledny. Když už jsme u těch čísel, tak já ještě doplním, že celková délka propojovací štoly pod schody je 825 metrů a když si to člověk ověří vzdáleností na povrchu, sedí to docela přesně. Doznávám, já jsem to nepočítal, ale přečetl jsem si to na cedulce na začátku chodby. Cestou zpátky se ještě podívejme na ventilaci, která je tady umístěna trochu netypicky uprostřed tunelu. Jak se dozvídám, ventilátory se tady nezastaví, neustále je tu třeba větrat. Kabely by sice vlhkost poškodit neměla, stěn tunelu se ale tato vlastnost netýká a čím více se tu bude větrat, tím později bude třeba tuto stavbu opravovat. Čeká nás znovu ještě několik set metrů traťovým tunelem zpátky na Anděl. Nikam nespěcháme a můžeme si ještě trochu užít nevšední pohledy na pražskou podzemní dráhu. A pokud bych to měl shrnout, tak ano, propojení strahovského tunelu a metra existuje.
Nejde ovšem o nic masivního, ale o spojovací chodbu s kabely o napětí 22 kV, které mohou v případě nouze zásobovat elektřinou ochranný systém strahovského tunelu, který nemá vlastní generátory. A jak vidíte, znovu se ukazuje nepravdivost tvrzení, že na ochranu obyvatelstva mysleli pouze komunisté. Přestože se při dokončování strahovského tunelu šetřilo, ochranný systém vyškrtnut nebyl. Třeba se do něj někdy také podíváme. Zůstaňte naladění, začínám na tom pracovat. Jako na dalších místech podzemí Prahy, a nejen Prahy, ostatně.